Válka na Ukrajině, pro mě je dobře vidět, že se ta Evropa semkla. Ano, jsem kritická k tomu, jak dlouho se rodil tady šestý balíček sankční a tak dále, ale tak či tak třeba jsme schválili vlastně největší sankční opatření v historii Evropské unie a shodli jsme se na tom jednomyslně. I to, že Evropa v tuhle chvíli si uvědomuje, že budeme muset toho celou řadu věcí překopat, třeba k tomu boji s klimatickou změnou Green Deal. Já si myslím, že to prostě musíme přepsat, že to nemůže zůstat tak, jak jsme to navrhli před tou válkou, že budeme potřebovat na něco víc času. Ten šestý balíček asi byl ten zásadní zásek, který tam nastal, vlastně, že měsíc po tom, co předsedkyně Evropské komise vyhlásila, že bude embargo na ropu, tak vlastně se pořád nebyli schopni dohodnout evropští lídři v Evropské radě. To bych řekl, že je zásadní ponaučení, asi zatím největší. Evropská komise si snad z toho vezme ponaučení, že příště ty kroky lépe naplánuje. Nikdy v historii Evropské unie nikdy nic takového nebylo přijatý. A jestli ten poslední trval měsíc, mě to osobně jako nevadí. Z důvodu toho, že vím, jak je strašně těžké vlastně spočítat ty dopady, ten 7., 8. a 9., 10., který se v zákulisí nějak začíná v obrysech připravovat, tak on se bude soustředit na lidi, kteří jsou vtažený do toho vojenského konfliktu. Na firmy, které jsou vtažené do vojenského konfliktu. Já si myslím, že tohle je krok správným směrem a že v tomhle tom ta Evropská unie prostě zafungovala.